A byl jsem tím zaskočen, ale milé, takže se budu snažit, nebudu to prodlužovat, to otisknout, tak to tady vydrží co nejdýl. Akorát vůbec doma jsem si to zkoušel a nic mě jako veselého a vtipného a osobitého nenapadlo, tak to prostě otisknu a snad to tam vydrží, no, snad to nesloupe a mám z toho radost. Jo. Takže a tam hned, jako. A teď hned to mám. Tak já jdu do toho. Honziku, děkujeme. Nemůžete mi někdo předtím brýt.